Takže čau, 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 lidičky a pánové. Uděláme si dneska takovej návod jako s naším lakem. A já už to tady mám nastartovaný, připravený, takže se můžeme pohnout do lakovny. Takže vy se třeba objevíte někde tady u garáže. Tak, já to řeknu takhle. Vy se dostanete do naší firmy a my budeme požadovat náš skin. A pokud nevíte, jak se lakuje kamion, tak my vám tady uděláme jako je hezký návodek, pokud se povede. Takže Pekinka. Takže přijedete tyhle značce, ještě kousek, ještě malinko. No, takže tady si dáte lakovnu. Tady si najdete od naší 10. úrovně náš penžob. Nebo lak, takhle si dáte tu šedou. Já si dávám zase trochu tmavší malinko. Ale měla by být trochu světlejší, jo, takže. Tak, takhle. A takhle vypadá náš skin. Vám to takhle ukážu. Tak, je, náš skin vypadá tímto. Ještě vám to ukážu ve hře, jak to vypadá. Takže potvrdíme. Tady to dáme takhle. Si někde zaparkujeme. Kam bychom to tady zaparkovali? Tady to zaparkujeme tady. Tak motor nám tam nebude rachotit, tak je to dobrý. Takže lidi a pánové, takhle vypadá náš skin. Na tom kamionu to vypadá hezky, na všech kamionech to vypadá hezky, upozorňuji. Tohle je náš skin a vypadá to konečně aspoň dobře. Tak. A pokud jste si mysleli, jak ještě takhle vám uděláme zblízka, jak byste si to mohli krásně prohlídnout. Tak. Tak, značku by jsem vám neměl ukazovat. Tak. A takhle to vypadá ze strany a z druhé strany. Tak já děkuji za shlídnutí tutoho návodu a budu se těšit příště, tak se mějte hezky.